Dneska si uděláme brambory, co jdu dál. Mám tady dvě cibulky, mám tady takový maso, to naložené v ty paprice, co už ode mě znáte. Mám tady, protože jsme si dělali ten štrůdl, tak tady mám z něho tři bílky. Brambory, které jsem si dopředu povařila, a zbytek sejra, který tam do toho dám. Prosím pěkně, cibuli a maso si nakrájím na takové malinkaté kostičky a promíchám to s tou cibulí, to maso. Takže maso na kostičky. Asi tak, aby to bylo v celých bramborách. Bude to něco na způsob francouzských brambor. Samozřejmě budeme potřebovat sůl a pepř. Kdo chce, může si tam dát trošku majoránky a trošku kmínu. Tak, já takhle si tady dám to masíčko. Dám si ho už tady rovnou do té pečící misky. Takhle. Nakrájím si stejným způsobem cibuli. Mám tady jednu červenou, jednu bílou. To je jedno, můžeš použít buď červenou, nebo jenom bílou, jakou máš rád, nebo jaká zrovna doma je. Takže to si tak nakrájím na kostičky. Když to mám takhle na kostičky, tak si to takhle celý promíchám. Tak, promíchám si to maso s tou cibulí. Tak. A tady mám ty předvařené brambory, které si nakrájím takhle na plátky. Asi na, nevím, 3-4 mm, maximálně půl centimetru. Tak, jak ty plátky budeš mít velký, to záleží na tobě. A takhle si nakrájím všechny brambory. Potom si takhle odhrnu to maso. Narovnám si na spod takhle ty brambory. A budu si to vrstvit. Tak, dám tam takhle vrstvu toho masa s tou cibulí. Zase to šoupnu. Nebo si to přesypeš někam jinam a dáš si tam ty brambory, aby se ti to líp takhle dělalo. Tak. A takhle s tím ty brambory vlastně pořád promíchávám. Když to mám teď takhle nějakým způsobem promíchaný, tak to trošku popepřím. Takhle každou vrstvu vlastně, kterou jsem dělala, tak jsem to takhle popepřila. Dám tam teď takhle brambory nahoru. Opět. Takhle hezky to tam naskládám. A zasypu to tím sýrem. Tady mám takový zbytek. Takže to tam takhle nasypu hezky. Tak a zarovnám to opět zbytkem těch brambor. Už tady mám takhle tři kousky. Takže si je zase nakrájím na plátky. Takhle. A narovnám to nahoru. A teď, když mám takhle ty bílky tady ještě, tak ty si osolím a opepřím a zaliju to tím. A zaliju tím takhle celý ty brambory. Tak, když to tady takhle máme hezky, aby byl schovaný trošku ten sejr, aby nám to... Tak si to takhle oddělám. Tady si dám ty bílky, do kterých si nasypu trošku soli. Protože brambory potřebují trošku víc soli, tak to takhle promíchám a přidám tam pepř. Tak a takhle si to hezky promixnu. No a jak to takhle mám, tak to tam takhle hezky naleju. Tak. Hezky si tady udělám takovou vrstvičku, hezky si to potřu. Tak. No a dáme si to zapéct. Tak.
do trouby na 200 stupňů, asi tak 30 minut. No a takhle krásně vypadají ty brambory po 30 minutách pečení. No a teď si je takhle můžeš jako naříznout. Já to udělám asi na čtvrtiny takhle. Tak. No a dáme si je na talíř. Servírovat to můžeme s okurkou nebo s červenou řepou. Nebude taky kompot ovocný, jo? Jak kdo má rád. Tak, no a vezmeme si talíř. Ups. No, takhle si to tam nějak prostě naberem. Takhle hezky. Podívej se, jak to vypadá dobře. Tak. No a co nahoru? Nahoru si můžeme dát takhle jarní cibulku. To je právě taky super. No a trošku té zelené naťky pro barvu. Tak. No já si myslím, že jako mňamka úplně neskutečná. Takhle to vypadá, když vám to ukážu, jako by ten řez. No a hlavně je to bez lepku rychlý, chutný a když doma fakt nic nemáš a jenom samý zbytky, tak je to právě úplně jako super. Doufám, že se i vám to takhle povede. No já tady mám nachystaný sterilovaný okurky, takže aby to bylo nějak jako esteticky hezký na tom talíři, tak tam takhle vždycky jako rozkrojím. Pár okurek, jo, no, aby to aspoň nějak vypadalo. Tak, děkuju vám za sledování. No, taková krása potom z toho vznikne. Fakt dobrý, jako. Úplně takový jednoduchý a rychlý, no. Takže vám děkuju za sledování, no a těším se na vás u příštího videa. Takže zase čau.